Tady, pojď sem. Tady, vidíš? Ramča. Hele, probíhej a nebyl tam holky. Půjde na cesta, víš? Přes zima, tak však nadává, když prší, tak nadává, když je jíst, tak nadává. Ono to půjde. My máme přání veliký, jediný. Štěstí, zdraví, hlavně to zdraví. A teď. Jo, já jsem úplně lekla! No paráda. To je hrůza. Já nejde váš koťák. Tady. Já musím si upěknout. Jestli si to udělám. Jo. Tak se podívej, jestli se to udělám. Neudělal. Tak mám tu, tak já to udělal znova, jo? Otočit. A teďka, myslíš si, že to udělám? Jo. Myslíš si, že to udělám? Jo. Když řekneš ne, tak něco uvidíš. Ne. Myslíš si, že to udělám? Ne. Koukej se. Jsi to okej? Jo. To říká táta. Že by to tam ustřihl, když to udělal. Já tvůj mák to nezvívám, já to mám rád a já to slyším, a já to slyším, a já to mám, a já to vždycky zaspívám. Tuhle píseň, co to je, taky není pohledět. To je krásná píseň a když se to řekne, tak to nemá být. Tak si moje nohy hrajím, tak si krásně tancuji, rězka majuji, taky si málu je tancuji se svojí písní. Moje písně je taneční, Erikary, Emia. Já vždycky roztočím a to vždycky zatočím, Eria, Chemba, Eria, Kiri, Maja, Šimeraja, Keria, Kera. Pívej. Dneska vypadá, já se jdu. Tady dlouho se nebeděl. Ôi, cái biết sao ấy. Cái là bắt tức sao. Đến đâu đi xuống xe lì. Có đời này. Jasný. Tačka. Ne, mě nepojďte. Vy pojďte se o bambusu, já jsem slíbil Honzíkovi, že mu to mám fotku. S váma u bambusu. Jo, pouštíš. Zkus to. Počkej, ať ti to nekápne na to. Letí, konečně to. Nevadí, že tě natáčím. Málo. Yeah.